Tak následující píseň bude novinka, je to opět pražská píseň, nebo s pražským textem. Je inspirovaná lidovou písní americkou Deep River Blues. No a u nás tam jako nejhlubší řeka může být Opavice, které říkáme Opa. A Opava je rozdělená řekou Opavou, která rozděluje tu část Moravskou, té Slezské a od Kateřinek, od místní části Kateřinek, kterým se říká Katerajn. A v Katerajnu se je specialitou kulinářskou šnicel Katerajn. Je to velice bizarní jídlo, protože je to klasický řízek v trojobale podávaný se zelím a s knedlíkem. A tenhle ten příběh je o mladém muži, který byl lákán dívkou na tento řízek. A když si uvědomil, že by měl zdrhnout, tak přišla povodeň, tak už skysnul na tom Katerajnu, na tom řízku, který dodnes a s dětskama za ruce chodí smutně okolo hospody, kam zahlíží. Takže speciálně pro vás úplná novinka ode mě, od Božmy, šnicel Katerajn. Nechaj bič na stole, dětskám daj jakési kofole, bo já dneska je, mám to romské blues. Co paru piv do tého gořalu, dneska i nebudu pič pomalu, bo zase mám to romské blues. Za řekum to mi věř, v Katerajnu na talež, dávala mě šnicel na zele. Mluví mi, hned chaj zdes, loví u tě jako zvěz, foter už nám chystal veselé. A tak přes opus se zdrhač nedalo, hned po tým, co prdla vodní hráz. V lodě v ulicách chleba za kilo, ludem z toho dobře nebylo, já u tého šnicla seděl zas. Čas a roku přibylo, do šklenky se tolik mělilo, pod hospy ušenem s džeckami. I když u Vavry jsou fajné kluzačky, místo ferne, tak ubyť dupačky, mám já na tým listku s ukolami. Na stole, dětskám daj jakési kofole, bo je dneska i mám to romské blues. Co paru piv do tého gořalu, dneska i nebudu pič pomalu, bo zase i mám to romské blues. Bo zase i mám to romské blues. Bo já zase i mám to romské blues. Děkuji, děkuji. Já jsem si vzpomněl na Pepu. Já jsem před rokem jsem hrál na Pepových narozkách. Je to tak, že? Bylo to před rokem, jo.
A Pepa mi tenkrát říkal, vždycky zahraješ nějakou pražskou písničku, já se tak natěším a pak začneš hrát to smutné blues, víš. Tak jsem se nad tím zamyslel a dneska jsem zařadil do programu teda, Pepo, to je speciálně pro tebe dneska program. Šel jsem do sebe na tvoje doporučení. A hned vám zahraju další písničku, která je úplnou novinkou. A ona vznikla tak, že mě oslovil Michal Drlík z olomoucké kapely Bluesberg, když chtěli natáčet, nebo natáčejí, chystají výroční CDčko. A říkají, my bychom rádi, kdyby nějaké ty naše tradiční věci tam byly jakoby tebou předělané. Tak já jsem jim předělal věc a když jsem se ho ptal, jakou mám volnost, tak mi řekl absolutní. Tak jsem přiložil i ten jejich text do prajštiny a sice tak, že ho nepoznal, tak říkal, hele, v pohodě, klidně si to nech, je to úplně jiná písnička, jo, a uděláme to jinak. Takový to mělo úsměch. Takže je to vzpomínka na... jmenuje se to Pokrcané buty a je to vzpomínka na Jarinu, což bylo rybízovo jablečné víno. Úžasná věc. Když se do toho, to se dalo koupit v zelenině v 80. letech, když se zašlo ještě do lékárny a koupila se Alpa a nalilo se do toho, tak se tomu říkalo alpský Riesling a mělo to tu výbornou vlastnost, že to pohostilo mnoho lidí. Nevýhodou byly právě ty pokrcané buty druhý den. Takže pokrcané buty. A v hlavě burdel jak cip. Nové
zvracané, z pytlíku lopeš a na cit. Žaden tu není na suchu. Ďakujem moc, tak to boli pogrcané buty.